Tak ideme. Maggie, Arabella. Ideme. Ideme, slyšíš? Ideme. Poďte. Arabelo, ideme. Zuzano, poďte. Maggie. Anabel, taký, kde seš? Kde seš? Dobře. Zafíra a Jessica, jdeme. Pojďte. Tak jdeme, jdeme, jdeme. Ty vstávej. Zafíro, pojď. Tak je šikovná, ano. Tak pojďte. Sněhuláci. Pojďte. Tak pojď, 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 jdeme. Jdeme, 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 jdeme. Pojďme, pojďme, pojďme. Stačí, stačí. Nech toho. Zuzano, pojď sem. Meginka je hodná, ano. Zuzano, sklidní hormóny. Zafíro, ty stávej. Jessica, hodná, no. Zuzano, co zlobíš? Ukaž. Pojďte, holky. Pojďte sem. Zuzana jde, Arabella, Anabel, Jessica. Pojďte. Zafíra je hodná.